Zdravíme vás. Touto epizodou začínáme 3. sezónu našeho pořadu Toulání po Česku. A v této epizodě potěšíme všechny milovníky automotosportu. Projdeme totiž pěšky celý Masarykův okruh v Brně při příležitosti mimořádné akci Masarykův okruh pěšky, pořádaného přímo provozovatelem Automotodromu Brno. Závodní okruh najdete nedaleko Ostrovačic u Brna. My se po okruhu vydáme ve směru jízdy. Počátky motoristických závodů v Brně sahají až do dob první republiky. Díky rozvoji silniční dopravy vznikl i nový sport – silniční závody. A tak se začaly stavět závodní okruhy a pořádat závody například v Itálii, Německu a Francii. U nás se pořádaly jen takzvané závody do vrchu, například závody EC Homo u Šternberka, Brno Soběšice nebo Zbraslaví loviště, protože u nás žádný závodní okruh nebyl. A tak se této příležitosti chopili v Brně a tak na jaře roku 1930 se začal stavět 29 km dlouhý silniční okruh s 60 levotočivými a 68 pravotočivými zatáčkami. Stavba trvala necelých 5 měsíců a první závody se odehrály 28. září roku 1930, u kterých nechyběla ani světově uznávaná závodnice Eliška Junková, která přesvědčila několik světově známých závodníků, aby do Brna přijeli. Celkem se sešlo 40 jezdců a akce měla velký úspěch a tak se závody začaly pořádat pravidelně. Jenže postupem času a vývojem vozidel začalo vznikat několik problémů. První problém byl, že vozidla se postupně zrychlovala a trať přestala z bezpečnostních hledisek vyhovovat. Dalším problémem bylo, že samotné Brno se začalo rozvíjet a zástavba rozšiřovat, což způsobilo to, že závodní okruh zasahoval čím dál tím víc do zastavěné oblasti a tak se okruh několikrát zmenšoval, až nastal okamžik, že se tento problém musel vyřešit definitivně. A tak v roce 1974 vznikaly první myšlenky a plány na výstavbu závodního okruhu, který bude uzavřený, bezpečnější a stavěný na rychlejší auta. V roce 1985 se začalo stavět v oblasti podkomorských lesů nedaleko Ostrovačic. Stavba stála více jak 300 milionů korun. Hotovo bylo v roce 1987, kdy se také jeli první závody, a to 18. července. Závody v Brně začínají psat novou etapu. Na Masarykův okruh se také vrátily závody mistrovství světa silničních motocyklů. Okruh je dnes dlouhý 5 km a 403 metrů a má 14 zatáček, z toho 8 pravých a 6 levých. A když už jsme u těch čísel, tak trať má šířku po celé své délce 15 metrů. Závodní trať v Brně patří dnes mezi nejrychlejší a nejbezpečnější závodní tratě na světě.
Tak a dorazili jsme do cíle zhruba po hodinové vycházce. Veškeré informace o plánovaných akcích najdete na webových stránkách Automotodromu Brno. A my se s vámi loučíme a zase příště na nějakém pěkném výletě. Mějte se krásně. Nashledanou.